Takže nazdar, mě jmenuji Xiox a vítám vás u dalšího videa. A dneska se koukneme na hru Minecraft, což tady jestli vidíte, jsem na serveru. A tohle bude speciál. Chci cítit odbětelům. Ano, je to tak, opravdu, mám 32 odbětelů, jsem za ně hrozně vděčný, nikdy jsem ani nečekal, že budu mít tolik odbětelů, jsem si říkal, zkusme to natočit, úspěch, točím dál, úspěch. Prostě jste fakt skvělý, jo, vám hrozně děkuju, že jste mi dali 10 odbětelů. Hlavně děkuju Katy, která teď dala na Skype, takže potom mi jich naběhla odběratele, takže ti děkuju. Dál. Dál co? Dál si nic, dál budeme hrát. Mám žádné věci, co jsou tady na začátku hned věci. A tady nějaký chujovský tohle. Když napíšeme pozdravte YouTube. Pozdravte YouTube. Já bych Joba Američana. Co tak je? Asi nikdo. Fakt se krojit název. Pff. Ještě s vámi napíšeme, jestli někdo to dá. A teďka další otázka, co se určitě ptáte, jak dlouhý bude tento video? Jinak to je dobrý, jste si všimli. Tohle video bude asi dlouhý, já nevím. Hoďku a půl víc, tak ne, hele. Jelikož hoďku a půl to bude takový už dost dlouhý. A podle mě už by se potom asi nebavilo, já nevím, jako já rád dělám dlouhý videa, ale když se třeba už 4 hodiny, už to není ono. Když potom nemáte co dělat, takže jste potom tolik ten spoj neužijou. Nebo co budete dělat. Ale jelikož já jsem tady tak naskok v tom Minecraft serveru, tak to je v klidu. Jo, mám Optifame. Tak je to ok, ale víš co? O, to zvedá FPS. Wave Boeing zvedá, jo. Super. Tady, hele, to už vím. Video. Taka. Nech mě. Chci zrovna si to kejvání nebo houpání, nebo se to říká. Sakra. No. Tady jsem tomu hoří. Tak. Launch, čeština. Fuj. Grafika, já normální cože je. Tady to. Jazyk. Angličtina. Tak, něco FPS víš, super. Tak ne, čekejte, zkusím ten Live Booming, no co to je? Takže snižuje. Slyšíte teďka hudbu, že jo? Tak budu schodím. A ke speciálu 32 odběrů. No, počkat, zase ještě nedokopal strom, že jo? Tady. Nespomuj. Co se zpomuju, nebudeš? A nebudeš, dobře. Co víš? Jsem na ně pyšnej. Ale jo, jsem fakt pyšnej, jak udělal si 32. Fakt bombový. Hehe. Kvěp, pozdravil. Dobrá, už si fakt můžu zpomat, už takový netrapný, ale to je jedno. Je řabina jedna, no, zajímavé, ne? Kitina Lidva. Aha, čekajte, já jsem to obešel. Dobré. Jako file.
Tak, my si postavíme nějaký barák, jo. Začali bychom si jídlem, že ano? I mohu do nějaké frakce? Prosím. Tak. Asi ne to. Šužlí, mě nežnu do frakce. Tak jo. Ní. Jak? To je frakce. Jak se jmenuje? Nick Simon nebo Simon. Já tam nemám ten nick. Mask. Jídlo. Šimon. Můžu říkat Šimone. Aha, a. Mhm. Takže join ALL sakra Alliance 2. Mám to. Jsem v Alliance 2. Super. Tak to je bombový, ale se mi líbí. Máte nějaké sídlo? Schválně, nějaké sídlo asi ne. Dobré, nemáme sídlo. To chodí. Dobré, to bych se neměl říkat o svý prakticky, že ne, je chudá. Šimon, no Simon, kdo k nám ještě patří? Lead you. Hamada. Okay, let's go. Home. Děkuji. Jméno F. V. F. Home. P4 to je okay. Čus. Mám práva. Je bomba. Chceš pomoct? Yeah! Takže, přátelsko, já čekám nějaká bojovní. Ne. Nevím. Tak. Jump. Ať vy pomůžete teďko zastavit, no? Co mám dělat?
Fajn, jsem zavukl tento velký plán. Ano, jsme přátelská frakce, berme to tak. OK. FCF. Chceš pomoct? Cože, jak se píše? Cože takhle? FCS. Je. Chceš pomoct? FCS. Chceš pomoct? Nic nevadí. Super, chci pomoct. Co? Takže bych šel přečíst pravidla. Co bych chtěl dělat? No. Něco stavit. Třeba sklad. FCS. FCF. Tak jdeme na trochu. No teďka mám jmenových typů, jsme takové hodně. Bojeme. Tak, super. No takový speciálek, no. Pomáhám lidem, no. Proč ne, že ano? Tak, super. Tak bych se teda pomohl stříkat frakci, že jo, protože bych to byl zavolal. Oh yeah, nezměn stavitel, pak FCF, děkuji ti. Tak, ještě to chybí tady, to je špatný, jo. Já bych tady postavil takový barák. Ale Spartakus chce do frakce, protože ho neznám. Mně se to radši dělat nebudu, protože to bych potom ještě mohl přijít do místa. Na to se musí velká svině. Tak, takhle. Trošinku buguje a zvuka to vůbec nevadí. Hlavně, že běží hra, že ano. Respektive, že nebuguje server. Tak. U vás je exe. Tak, odveďte mi tam takhle pěkně do kolečka. Já udělám tady skvělou střechu. Že to už na to nejde, protože... Nemáš taky uhlí? Nemáš uhlí. Špatný, kámo. Pojď, давай.
Ale má to fakt. Někdo mi vzpomene na Skypeu. Jdem. Říkat šéfe, to bude takový zajímavý. Šéfe, nemáš černý dřevo? Plus? Tak nic asi pokazujeme dál ten krypostrom. Ty tady vůbec neznáš. Není, ne? Jo, je tady Simon. Nevím, jak jsem práce skládá. Frakci mě to vůbec nezajímá. Několiv mě to nezajímalo, ale... Původně jsem se ani do žádné frakce jakoby připojit nechtěl, ale to je tak asi jedno. Jak být šefe? Jak být? Šefe, no, nemáš dvě. Nemáš mědý dřevo? Dělej. Si nech, ok. Tě, vypali zochu. Sakra. Napiš F, C, F. Jo, takhle. Máš bílý. Nemáš břízový. Ale ne, prosím tě. F. Čekej. Uděláme to. Není to bezpěkný chuť, sorry. Z tohoto. Ale, ne. Tady jdi. Tohle. Tohle. Mají víc? Já jdu na střechu. Vlastně obsidian, dobrý nápad. Já. Máš dia. Grump. Ani že nemá. Kolik máš obsíku? Říkat obsíku, to je jako hodně epický. No, damn. To je pomůže, tam můžu slova. To ještě pomohlo. Tak, já jdu zpátky střechu.
Já jsem chtěl snížit most. Nevadí, budeme to tady takto na... I když jako já stavby k sobě nejde. Dneska jsem si říkal, jak to nedává zapnout, to ne. Co říkej. Říkal jsem si to pec, tak nejsi vzal k sobě, ani nejde jak. Tak. Počkat, to udělám nějak. Vypadly tu dvě. Jo, makejte. Zase platím. Ještě mám ty stromeček, ten taky jenom skočíme. Skočíme, ano. Skotlíme, chci říct. Já, Spartak si psal, že chce, ale ty jsi to nezval. To bájí. Daj. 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 Ček, se nám hraje hudba. Jo, Bůh nesra vyžít. Sakra se povedlo. Neznaučil jsem bugu. Tak. Jak mi někdo napsal přesně byla fata, pojď mi pomoct. Kde jsi? Napsal slušně, už jsme byli buzíci. Pardon. Už je pryč. Ten si nezlučil. Jo, Hacharos nějaký jde vlastně. Co jsem teda tak koukal, co tam tak dopisujou. Do pánové. Tak. Ne. Ví. Tak, 8. 13. Co slušně k ničemu, ale to nikam nevadí. Musím mi koukat na to, na chat. Tak jo. Bar? Ne, já si přešipaj, to nehnusnej. Dej mi. Tak. Koukáme, ta hlavní budova je neskutečně hnusná. Hledám frakci. Můžeš k nám. Když já jsem někam hrál, že jo? Puser. Ne. Kde? Daj. Super. Tak to máme 3. Já to představím. Jako fakt sorry autorovi, ale jakože to se dá. To se bez urážky nedá koukat na takový barák. Jako moje stavby zrovna nejsou nic epického, ale... Ale... To se fakt nedá koukat. Tak, teď mě zrušit. Pojď na řeč. Dobrá. Hopiky, hop. Jako hopik dáme. Hop. Dobraž. Vyskáčeme nahoru, jako moci týci. Pozvi. Kdybychom měli jak. Jsem nový. Dobrá, tak tady potom jsem byl zrušen. Jsem tady zase zpět. A. Hmm. Co?
Hodně oušek. Hodně vlny. Dávajte svůj život. Dávajte vlnu. Nic na nic jiný zadarmo, jak se zabiju. Když zaplatíte svým životem. Tak si zaplatíte. No, že nic není zadarmo a všichni to víme. Takže... A je další ovečka. Kolik máme? Máme 7! Tudududu. Tudududu. Je vás 33, to je fakt skvělý. Já počkej zabiju, protože jsem rasista, nejsem. To byl blbý for, že jsem rasista, teda, to jsem teda posledný for. Dačko. Daj i level. Já chci také trošku, tu mě trošku ten dům tam, house, nebo jak to říkáte? Vy Čechyni, no. My tím Čechové. Nic proti Čechům, tak nemám. Tichý. Tak, super hustý, super mastný, bla bla bla. Tak. Koliko to máme? Máme to 12. Ne, islandský mluvit nebudu, jelikož islandský mluvit. Tak, vezmu všechny kytky, co tady jsou a... Já to věc tak pěkně. Ještě tady hlubovo červenou. Je jedna červená, tam ještě jedna žlutá. Kapitán žlutásková. 4. 6. Tak, šup. Šup. Tam jsou ještě. Super. Daj. Super. Tak dál. Máme 6 na 6. Mám pátorčku, takže bych eventuálně mohl jít trošku zakopat si. Bez těm, taky v tom speciálu. Dělal něco jiného, než běhal, něco plácal a něco zabíjel. Tak, šup. Kotníme to dolů. Sakra. Jediná. Nevím, jak se od něho nachází server, to si nevím. Uhlí, super. Bude čím topit, projekty dobrý, baví s tím hrát. Aspoň bylo moc chodit do tmy. To nebylo vidět. Tak. Tak. No fire. Ano, mám mining skills. Jsem mining skilly. To by to mining skill, já. Chápete, ne? Tak, táhnu dolů. Ne, gravel nie. Ne, gravel nie. Нет, gravel нет. Dobré, nic, radši to bude. Tady. To jsme mohli někdo poboulit. To nic mu nevadí, že tady tam něco vypadá, prostě. Teda, gravel. Ano, železo. To se hodně hodí. Team speed. Team spec. Další železo, z hody. A to se mi líbí takovéhle pluginy, které jsou ty akce tohle.
Tak. Kopnu ještě sem, stejně něco nenajdem. Odpovědní nenajdem, takže ji táhnu nahoru. Alien Stew. Kolik mám železa? 10, dobrý. Na. Tady stejně. Potřebujeme točit hýhy. Bez dřeva jsou hájí hýhy. Tak, super. 4 toče bude stačit na celý barák. Což je ano. A skoro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano. 6 si mi nyní odkopal. A bude všechny domů. Tak. Červené položíme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kolik to má? 1, 2, 3, 4, 5, 6. No to jsou ještě potom nějaký vlny. No tady bude toho, jedno z toho. Tak zkusím tady nejprve vedle toho. Super, to podle mě vypadá líp takhle toho. No. Jo, to vypadá určitě líp. Yeah. Já tady mám štěk a šup. No, to se, to dvě, no. Takže, si pak máš železo. Žlutý. Červený, super. Jdeme nám prší. A to je 5 FPS, super teďka. Tak jako jsme bez střechy, jsou takové nízkocky a promítím nám chčije na hlavu. Ano, víme, jsme přátelská frakce. Nemusím to podat omílat ohla palici. Palici, pardon. Nebudeme mluvit jako Moraváci. Tak, mám trošku z tuhle roku, ale teď to gamení. Tady, hodně vaše, pardon. Těm velký, já si všichni pochtlím. Spartu! Hned. 2, 3. A ještě musím koupit VIP, když si hru celou se to ani nechci. Čeho to je zajímavé? Umři! Umři, hlavně. Já. Takže jakož prší a mě to že to jsou ty zvuky. A když nešel do videa, tak jsem to vypnul. Vypnul jsem to, hehe. Dobrý. Tak jaký zvuk tam bude používat. Teďka doufám, že to má jako farmu. Ho bych nemohl. A jen ty vykryl celou farmu, ale jakože, fakt, že jsem nechtěl, jakože sorry, tak. Ní. To bude keď se směl. Kolik tam mám? 9, 18. Takže 5 a máme. Tak ještě červený potřebujeme. Červený nerostou. Střídám si set home. Set home. A home? Hej, někdo jsem to blok, někde? Tady? Jo, dobrý.
Má někdo červené kytky? Pls? Doufám, že to napsal opravdu dobře, protože já můj zrovna psací skill není moc velký. Spíš moje čeština. Nikdo nemá? Tak je špatný. Je špatný. Tak lidi, dajte mi. Bez vyšpěl. Jsem si řekl 3 nahoru. Teď. Tak, a jdem dále. Bum. Tak, a dneska? Dneska už je teď asi nějak. Ty vole, kolik je? 9. Taky 9, no. A já jsem neskutečně malý, protože jsem dneska měl dlouhý naláhavý den. Takže já teďka dám střih. Uvidíme se v pátek. Pro vás je to den, co koukáte, ale pro mě je to pátek a sobota. Pro mě je to jakoby jeden přestup domu, teda dnu. Takže já tady se to dostavím. Típnu si vás a budeme se zase s váma. Já vás uslyším nebo a jestli budu v pátek. A doufám, že tady nevyfuje mezi tím. Myslím, že to bylo velmi nepříjemné. Tak zatím se mějte hezky. Já se jdu vyspínkat. A uvidíme si zítra. Zítra. Takže jste zpět, dneska je sobota 11. 10. no 12. Je 6:21 a já točím video. 6:21 ráno, ano, je to tak. Když byste mohli slyšet, no vlastně, že jsem unavený, ale to vůbec neřešte. Tak, no, si to nikdo neví grifovat, což je úplně skvělá zpráva. Což cool. Teďka přemýšlím na tu střechu. To jsou teďka 3 lidi, nebo 2 bez mě. To je to kokočenej se tu někde potkal, nebo poznal asi, protože mi napsal ahoj. Já fakt nevím. A dneska je konečně pátek, což je to skvělý. Ne, sobota dneska. Pátek asi. Si moc dochujový už, tyhle. Teď mi ráno. Jsem to, že to je ráno, máme klid. Tak. Přijďte se chujový. Se sírem. Ahoj. I já skoro. Hej. No. Takže teďka to bude. A to prší skvělý. No to prší, to je jedno, že. Aspoň zaprší a bude klid. Tak, jdeme dál a ne, cože? Já jsem chtěl trošku přidat. Hej. Si dá, co teda? Něco ty vypadlo. Ok, se hodí teď. 16, 8, 32, myslím si. Tak super.
který už hodil ten plafon, ten. Další takový střížku. Nebo další potras, respektive no. Tak, šup. Je super. Na tom ještě je takové jedno patro. Jdeme se to hlínou a potom to všechno končíme. Ne. Tak, super. Ne. Šli mi bloky. Berserk. Někdo zase čupil berserka. Já moc ne. No, tak to se kero, no. Nebo motečkou možná spíš. A dneska ve 14:00 jsem na jednom serveru, kde se budu nacházet, tak si můžeme ještě pozahrát, pokud třeba bavila. Pojď by to bylo zahrát, bylo se zabavilo. Třeba tam bylo zabavilo. I když já můj vtip jako... To je skvělý, 0 minus 2, no. A to je 1. Au. Já to dalo hodně. Tedy. Tak. Takhle. Že musí sem, tady. 3, 2, 1, co děláte? Stavím dům a natáčím. Ještě potřebuji. Takhle se si. A co tady můžu stavit za to někomu nevadí tohle místo. No když to zjebu, tak se teda v noci se stavit zpátky, že jo, takže to není už takový problém zase, ne? Mimochodem hrajem běhá na krásných 800 fps. Já vidím docela slušně, jo, docela slušně vidím ještě. Asi jako na střední vnímání Minecraftu. Čas odpocí mě. Hop. Čistá. Šup. Potřebuju ještě volno. Tady. Když vyzvali jsem se lháji. Takhle. A poslední plác. Nesmím dělat snůžky. Raz, dva. Nie. Jak vydá zvuky, super.
To je luxus. Je tak? Asi nešli ty všechny podle. Přeruším tak budu dost taky vlny. Nemá plus někdo vlnu. Tak se hodila. Se hodně víc se hodila. Láť. To super, se mi se líbí. Teď potřebujeme kobl. Tak jsem na kobl. Se koblit. Je kobl. Tak asi si nevidíte co. Já nemám to všechno, to jsou epsilon, to je respektive. Tak, super. Skopu nějak. Takhle. Všechno skopou. Jako si s tím jsme trošinku pěkný. No, chceme spíš. Tak, vypadá to pěkně. Myslím, že teď nic nevidíte, ale já ten jsem když kobl, to bude. Ale táhnu ven. Dostává, prosím. Ne, ještě ne pár, ještě. 1, 2, 3, 4. Táhnu ven. Takhle, já se budu kopal na lodi. Tak už teda. Co je paře. Já nesáhám se na jednom serveru českého pařena. Jako když se mi dneska videa. Když jste si chtěli přijít zahrát i tak. Tak chci prohodit, protože... Počkejte. Hovno. Sakra, já se přepnu. Hovno. Hehe. A tak je? Vy jste neviděl to. Někdo viděl plnou družbu, tak ví, o čem mluvím. No, co teď mi píšu? Já si plnou družbu neviděl. To je jedno. Každý řekne může být všechno, že jo? To je jedno. To nám se neštve. Podkopáváme, podkopáváme. Krafák 55. Víte, co to znamená, ten berserk váš. Já a... YouTube. Ne, to asi před Aha, běž psal Ruby. V vodě Enderman. Nekoukat. Když si co potřebujete ještě. Ty vole, ty žide. Ty židane. Jde, moři. Joši. Pojďte v klidu. Nežím se vlezeš. Nemit. Ne. Kamarád.
ten žít. To je příjemný zvuk. O, teď mi to jde. Jak mu? Ty vole. Dobrý. Nic nedal? To je velká socka. Co ty pořád? Kamaráde? Tak my jsme kamarádi. Plak. The fuck. Lagy, proč lagy? Proč teďka lagy, ty vole? Ne. Takže jsem dobrý. Já jsem stejně neumřel. Skoro ano. A to se počítá, takže v pohodě. Ty vole. Mě řeknul o řiti. Takže teď jsem zpět, jsem se příčinou lagu byla to, že spadnul server. Takže ty lagy nebyly moje. A to je super, jak je to jedno. Tak, kdyby jsem si mohli. No, že to nebudem potřebovat. Jestli to udělám s tím stony. A teď dáme takhle, protože já si udělám tohle, takže to bude takhle a překřížený a potom to udělám z těch stonů. Asi, já nevím. Jako jsou moje prozatímní plány. Všemu ahoj. A kdo je suňák a všemu ahoj. Jeden centimetrus nepomohl. Dobrá, vezmu si tady hlínu. Je taková víc efektivní, že ano? Co to je? Já jsem ti psal ahoj. Jsi nepověděl. A? Tak. Všechno bereme. Trošku dělava, ano, máme dělavou střechu. Přesně to dělej. To je smysl. To je no. Jde tak pane bombardování a to je jedno. Aspoň, že je to server antiky, protože jelikož by byl dům sekané, by si měl aspoň něco opravovat. Což si mi tam vlastně chci, ale to nikoho nezajímá a ani tomu to nevadí. Jo, to jde, to má být. Já si můžu chci takhle jenom, jelikož se to jak nechci stavit. Tam všechno. Oh, fuck. Mě zašel kobl. Ani torčky nemám. Dobrý, já si to je že jsme server. To je drolky. Pravý. To je druhá. Tři.
Takže to si polovu, doufám, že byste aspoň za to. Pojď. No, 2, to jde. Aspoň že na jedno. No tam aspektu je lepší než jedna. Tak si možná jak dlouho točím, ale. Hodina to podle mě nebude. Tak půl maximálně. Se včerejškem, tak se čtvrtě možná, ani to ne, no. No, 8, to je super. To je ty červený kytky, když ty nemáme. Nechodí na červené kytky. A taky na cobblestone. Ne, čeká. Dokážu se slyšíte. Že si ho není super. Teďka už si nevidíte, že ne. Já to škoda. Tak se. Už je někam pál. Tak to je v háji. Rychle domů. Šup. Aha, tam nešlo uhlí. Dřevo. Jediná naděje je dřevo. Bye. Phew, ha? Z čeho budou schody? Asi. Asi ještě nevím. Ale já bych dělal už tohle. Ještě jako bude červená, jsem budu líbit více. Tohle je super, ale se mi líbí, taky nápad. Nemáte někdo, prosím, červený kytky? Ne, blbě. Kytky? Jo, to prší, ale co? Já jsem mluvený. No, nevím, jak to zvučil. No dobrá, jakože ne. Fuck. OK, můžem. Já spojím. Máš červený kytky? Já no vlastně kde co? 14, potřebuji ještě kolik ty, tak, tady, jo. 1, 2, 3. Zbytek složím. Počkejte, někdo mi volá. Takže ten, jsem si vyřídil hovor a jsem zpět. Jsem si kopnul do mikráku, dobře, ano. Do té, 3. Nějak já jsem mlčel, že chvilku se mluvám a kričeme ve hře.
Je super. Já jsem s tím set home. Dáme si tam, a dáme si spawn. Dlouhý Rex. Ah, fuck. Potřebuju doly. Jenom boketky, hele. Čemu pět nastavím kyty, jelikož si udělat podlahu. A to je pěkný, to se mi líbí. Lagy. Ne! Co je tady? Dřevo. No, svěříte. Tak už máme gun. Železo. Hlína. Ty mi hodně. Ty vole. Mám kolik levů, málo. Mám kolik legů, hodně. No ani nevím proč. Protože chci je. Není co v šestce? Ne, pochodej. Nemá někdo červený kytky? Ne, blbě. Home. Nie, čak, bude pěší, takže bude máme lagy, jasně. To není 2 FPS. To je 16, to podle mě myslím, že to určitě nebude. S tom vlastně, když se tu vlastní, tak taky nebude, ale... Jsem v pohodě. Tak. Zatím bych si asi střih. Já teďka pomůžu do školy. Ne. Takže já teďka pomůžu do školy. Takže bude střížek, který vám připadá, že bude na sekundu nebo setinu, nebo kolik to vlastně má. Tak doufám, že nepřijde něco blbýho, jakož bych nemohl komplet, a to se mi opravdu nechce. Takže si asi schovám za kostku. Ne, samozřejmě ne, to byl ne. Takže já se tím s vámi naučím. Mějte se hezky. A uvidíme se v půl druhý a 12 minut. Tady až potom, co jsem to ještě tu druhou. Daj. Mohu. Se zdí. I'm home. Tož. Zatím. Čus. Tak jsem tady zpět, dneska už máme konečně pátek. Což znamená, že je volno, ano, to tak. Což znamená více videí. Dobře, takže dobré. Jdem. Co chci pokračovat, já nevím, prostě já jsem bez koblu, respektive kobl mám, ale není ten, to měl padnout. Není, to jsem nepstal dál, to byl ten, co je tady se mnou. Co je tam? Nějaký short.
já potřebuju mít uhlí, jakože to je jediné, co nemám, to uhlí. Uhlí a není uhlí. No ani kobl, no, jako, není problém, jako si to kopat asi stranou, třeba například, co víte. To mi dá 5 za 30 reznou. Nevím, co má rezný? Rezný jako přesníček? Nevím. Jo, začala nějaká bitka tady, ne? Jo, začíná se. Teďka mám naznačovat to. Jo. To jako, zrovna se. F-list. Já jsem tady jediný jde online teďka od nás. Daj vlnu. Počkej, tu lepatku máme, takže to použijeme. Aha, dáme. Let's me go. Ba. Nesnažíme Iceman. Jasně. Beťana. Jak máš Betana? Rezve. Až dotočím tu asi sérii, tohle z toho Minecraftu, tak se chci vrhnout asi na Jokbox bych řekl. Jakože Jokbox je docela dobrý, já se mi to zabaví. Jako jsem ho tady chvilku hrával, ale nebyl jsem nic moc dobrý, jakože, ale to je jedno. To nikoho asi nezajímá. Mě zajímá to, že chci nějaký železo. Nebo jestli mi nechci vůbec do singlu. Co jsem říkal? Ještě by to pan chtěl uhlajs. Tady se bude nebude. Tady online, nikdo tam asi online není. Slyším vodu. Co si slyšíte? Oh yeah, baby. Oh. Tam se přesně našel Iceman ve svým dashplay, nebo let's play, nebo jak on tomu nazývá. Padem čapka. Tak se méně toče, jsme velmi bohatí. Ty pomoci mě tady docela iritují, ano. Pro ty, co mě to znamená, myslím, že to je ještě tvou. To si velký pán. Tak se kvůli nějaký děti mohli hádat. Meč. Teď někdo bez spawner. A já jsem myslím jako zpátky, ale teď nechci dostat. Co to bude v dolech, jako ke speciálu. Jako ve speciálu, ke 30, ne, 200 odběratelům. Já mi to je takový hodně stereotypní, ale já to je takový hodně zabavný, to co. Jste v dole. Nikdy do nás nic nechce. Ale zase to gobiček na hulení. Zase tak čestek. To nečím. Moc mi nechce. Učíte. Učit. A dát. Tak a máme jakýsi hládek, což je velmi výborné. Temní vlci, teplý vlci. Tak a chceme to diamanty. Susenka. Mining skills. Be tutorial 10. Mám 10 level na mining skill. Dobré. Ne, radši rusky ne, to by si mohl někde použít.
Já samozřejmě nic proti Čichu nemám. A ani Iceman. Protože Iceman je. Ne, není to 11. A my si tak, když někdo klape. A to bude všechno babička. A moje babička je zomboň, takže nebude odbírat. Tak. I. Můžeš mi? Ne. Já si někdy někde pouva. Ano. Co je tady? Tam co nepůjdu. Počkat, to zničím. Ne. Krafťák otvor. Kraftěcí otvor, ženy. To je dobrá věcíčka, jelikož se tam může strkat a bude zavřeli. Dobre, takže teraz môžem ísť toto. Nehovorím s tou lagi. Ne, vyprčal som. A jelikož jeden skok do stopátek. Točil som ve čtvrtek. Ne, v sobotu jsem, ne. Ve středu jsem začal. Dneska je čtvrtek. A teďka je pátek. A jelikož jsme se náhodou potkali s Jackmanem. Byl jsem venku, jako je teďka tady. Teďka mám teďka tady. Zdroj dárek. A jak jsem to dlouho tajil, nevím, tak 5 minut, ani to ne. Potřebuji s někým něčím. Poradit? Jo. Ty si smrdíš. A nesmrdím, ne, dobrý. A já nechci, to bych musel blížit železu. Dělám si kropek ze železa, ale mám takový dobrý nápad. Pět tam máš, tam pět. Já jsem teďka chytl takový produkční nápad, dělám si kropek ze železa. Ne, nemáš pěkný. Já jsem to pouze zkoušel, bacha na mě. Tak. Železo. Ne, jsme chudí, ne, dečky. Jak smutné. Jak dojemné. Dětičky nejsou. Jsou nedbájí. Sem přesně nepůjdu. Tam jsou diamanty a já tam nepůjdu, jsem velmi čarovný. Toto je Billy. Tak jménem Billy. Já jsem prdel. Ty pauci bejtě. Já bych jim to trošku rozkopal. Už vím proč. Jsou tady parfantívní. Jsou lidský. Židí. Tak, jelikož umím očurávat, budeme očurávat. Tak. No, kde? Nic nevidíte? To super, že ano. To je super pocit nic nevidět. Tak. A jelikož tady vadí ty pauzy, tak je zničíme. Dobré, já si můj. Nie, ty mi do bodu. Která nemí na vlastní. Ale prosím tě. Kde je spawner? Sakra, nějaký bloky by se hodily. Hlina. Če, kamaráde. I kill you, okay? Ne! Sonde. Au. Au, ne, cykavka ferovka. Ne. Nechci umřít. Teď si klidně umřu. Teda neumřu, ale teď ne. Rychle krumpáč. Víš to? Jej, dole. Tak teďka můžeme dohnit. Tak. Ne, kamarády. Čo by si ti líbilo, čo? Ne. Tak mě obejde, o co? Čupák, pojďte. Či neběžím. Jde. Saláte, umřu. Můžete saláte. Perovka, rychle. Jasný. Jeden proti jednomu, nic pravdy. To je pěkný, jestli to je děkuju. Typni. Co tam bylo? Chleba.
Chlebo. Prostě takhle. Já lezu. Tak a spíška pomíme se. No, respektive nedržte to jedno. Další železo. Nevím, takže železné. Když ty bojí, jak ty jsi to. Když někdo zabojil, teď já jsem jeden, chápeš? No jasně, jasně. Ej, Tak mám neměli spolu. bojovat jeden proti Oni jeden. nepůjdou, že? Oni ti se do sebe nesročovali 4 na 1, že to je. Pojď. Ber uhlí, nalili, aby mohl to vyjádřit. Že to bych chytil 8 diamanty. Na železo stačí. Já myslím, že diamanty bychom každý ten, že ten. Každý Ty týden. není třeba na spavnu nebo jinak? Nemáš ani práva. Ty vole, Mhm. nemáš práva. Mogu žena. Jen tu názor. Ty to by to vzali, ty vole. Já tak to nevím. Moje královka. Další spawn. Cože? Hej, co? Když jsi zlepšil jsi to dana? Máš crafting pad? Jsem schudý. Tady jsi přesně 64. Co to vypočítal, víš? Za to. Pojď na to. Pojď za to. Mining skill? Mining skill, jasně. Co to znamená? Jakože, si dobrý. Jo, Aha, bojím se to. čekaj, než Ahoj, diamanty. super. Ne, běž tam. Nečím zkoumaný. Mně se zdá, že ten Vibe hrozně schazuje FPS. A není ten můj zdání. Jasně. Víš, že vás schazuje FPS ten Vibe když si zaplay. Nevyplay. No, tak dává i víc. Máš přes. Ty jsi FPS stejně. No, máš přes 60, jo. Co jsi mě někdy zkoumal na Skype, 19 level, super. Když budu kopat tady, tak ten co bude. Málo kdy. Jo? No, tam už nic není. Tak je rozumím. 13 level. Ber uhlí za každou cenu. Je to smrtý, jsem měl já, dobře. Si teďka hodím tady set home. Máš home v tom baráku tam tom. Jo, tam stočí F home. No, 15 level. 15 level. 15? 15 level. To by se, 15 level. to se ptal Vikiny, ta by mi řekla, jak to je slovenský, mám slovenka, zbým to. A ne? To je můj názor. 15 level. A oni to myslím taky slováci mají. Oni mají jinak. Ne, 15, jakože. Ale dneska jsem 15 level. 15, že oni mají taky 15. Nevím, jako kdyby tady byla Vikanka, si zeptám, že ona je slovenka, takže vám mi to řekla, se s ní točil. Ale jako byste chodí na Skype. Což mi teda asi nejde. Na tom prší, co je? Jí tak prší, no, tak aspoň nesmíme venku, ne? Tady jsem nikdy nebyl, no. Co? Jestli to. Tady jsem taky byl. Ne, ty jsi ne. Slyším, Kika? Ano, kika. slyším Fepera. Jo, teda. Fepera. Slajma, ne? Ty vole. Ne, teď mě trefil. Pojď teď já. Umři. Někde blízko musím spavnout. To mě takhle spawnu, že jo. To bylo ty jsi z dola. Nevím. No, to si dělal. Opakování matka blbosti. Ty přihánky, ty jo.
Přehánky, že to jsou úplně neskutečný, že jo. No. Ježíš, to mi pan Leťonek. Jo, ahoj, kdybych jí koupil jaký mask. Jo, ne. Ne, ty nevystřílí silema. Teď já jo. No. Sklíš. Jsi měl promyšlený. Začal boj, jo. Hunters. Ne. Kde začal boj? Začal nějaký boj, ale dokasl jsem je, pardon. Jsem jen jeden, takže to došlo. A co jsem teďka chtěl dělat? Jste. Headshot. Let's go. Bad go. Back go. Team 4 back, vole. Go back. Team 4 back. Affirmative. Negative. Headshot. Co mi stalo, jsem napadl counter a teďka prej. Team 4 back. Affirmative, negative, bomb to koupil to. Jak jsi byl? No, ty jsem byl. A tam jsi nebyl, jak jsi odešel. Že tam není právě, tam nejsou doly, tak si mi vadí. Byli, nebo ještě to? Záru. Ne, kdo? Jonáš? Tady je jakýsi Jonáš. Ty vole! Já jsem nevěděl. Zbyty mi antikry, právě chodil 20 metrů. Jsi měl připravený. Já jsem s ním domluvil. Šlipapde. Jasný, jsem typek. Jsem balšista. Když nahoru, ty, odejď se. Já jsem dělal zkoušel, já jsem to viděl. Beniky, kakebe. Háro, Beniky, kakebe. A nenužu ti jsme. Škrupni ty jde. Dammit. Asi pardon. Nový ty doly, že jo? Jak si říkám. Já chci stronghold. Čili to byl? Fok. Ty slava! To je nějaká lama. Já umírám. Došlo granata. Granada! Uje. Co vidíme? Nečkej, to asi nebyl ty. Tady tam máš ty rušku. Já bydlím teďka jinde, že jo? Tak. Co já máme? Ne, já chci pojít, toužím. Tak, všechno se potřebuji venku a jdeme. Icibici. Jaká pátka vlastně byla? Icibici. To já nevím, to bych říkal dobře, ale tam se jak nějak mluvilo. Dneska vlastně měl být ten vlog, že jo, ale když je, tak se vlog nebude. Dneska máš smůlu, dneska měl být ten vlog, ale i jakož nám prší, vlog nebude. Ano, vlog nebude. Ale jakože natočíme ho, ale jakože ne dneska, protože dneska. No jasně. Můžu brát to železo, ne? Ne, nemůžu. Tak tady to je celou dobu. Nevím, že mám dlouho ty lidi. Co se musím ti nahodit to? Ne, to je vdarko. Co ty tady jde, pojď, kamoš? Ty jsi ničil kamarády, okej? Ne, to bude sportovně. To je další. Ne, dobrý. To je něco. Ještě jak kdyby. Tak to mi jde. To je skávky, no. No. Co uděláme z Devil Diamantů? Máš. To si říkám. Nemalo potom. Ne, no, můžeš... Buďte.
No jasný, já si udělám si meč. Jakože jsem taky uhodil bojovníky, tak. Koukni si za tou lánou. Tady jo. No. To bude spáko. Jak když to dřevo nehoří? Protože protože čeknu, že jako by to nehodil. Slunce ne, to nebylo slunce, no. Na jsem tě ulesa, viděl jsi to? Co? Na jsem tě ulesa, viděl jsi to? Ne. Je to totálně pohodě. Lapis lazuli. Lapis mazuli. Tady jsem tady. Nízko. Co tu je nahoře? No chtěl Tiffin, tak proč nedělám Tiffin? Tak nic, já si kliknu na komentu, co mi zdá. Ty Ten. bugy. Ej. Namakané koleje. Cheaters kolejs. Ne. Rail myslím koleje. Kdo více? Jasně. A to je dobře. Já jsem vlastně všude už. To asi ne. Jestli mi zdá, že... Neměl jste takhle ty náhodou. Jo, měl no. Když mi stejný bych nemohl. To nejde. Jde. Když to jeden svět dvakrát. Si partner zapad. Ne. Tak to je náhodou. Kvi. Kurva. Hotový ninja. Jsi berou? Já nevím. Ty vole. Šuj nemalej. Jo, tady jsi byl, to berou. Už je jasný, ne? Celá dobu jsem to viděl. Jdu další. Ne, tam bych šel. S nimi to lava vůbec. Je taky byl čekl. Nechápu, jak to dřevo nehoří. Ty byl čekl na rejs. Bojem. Co? No, Já jsem pár ty kusů. jsi byl. Světně prošel za něj. Nyní pokračujeme, co tu je. Jau! Pocházíte od tu dolu. Od doliška. S tím to Já asi jsem to jenom typoval a měl jsem to. Kdy to až dobře. Kikirky. Já si udělám diameč, já udělám takhle velmi ceny. Dám se do home, bouchnu se do mikráku. Čestka, Já jdu do nich. kouknu. Aha, Ale tebe stačíš ty levely. dobře. A to nikoho nesere. Počkat. S private. Že ty to nefunguje. Jdi co tam. Ještě hrát dobře budu. Blba. Já nevidím, jsem slepej. Tady. Ne všechen, ne všechen. Já jsem prostě nežeroval. Kolik potřebuješ, abych tam bude. A neřík, abych si vygeneroval ty srdíčka. Počít to, co je spavné. Já se ho zmyknu, pač. By to nahoru spak ten spawner byl. Tak nevím.
Ještě pak nemůžete na mě. Chtěl byste, nemůžete, stlamy. Takže jsem ještě jednou. Já se byl. Ne, vodíčku. Vodíčka. Ten. Jedno. Půl. 305 celá. Už to srdíčko. Dobře, takhle. Tak můžeš. 3, 2, 1, co je to? Mega fight. Jak si kopuje, že se blbě. Ty vole, jsou dva jo. Česká ještě. Ej. Tady je pan. 2. 3. Jsou mi další? No, to doufám. Určitě mají červené oči. Teď dostal 7. Tak, jak ne, se. Ty vole, budu 2 plus, co vyhrál. To je samozřejmě vše. Už to osvítil, nejde. Nemáš to ještě. Dobré. Mám krompáč. Jdeme. Zvykli. Přesně ne. Můžeš to vzít. Všechno. Jsem to nejdůležitější. Všechno. To nevecpu. Když to je. Můžeš nechat, můžeš zvýšit. Tak. Co se žijete? To vidím. Už tam bylo. Jo? Kolik mám kartu? 1, 2, 3, 4. Třeba 4 main karty z 1 dia. Ale se to můžu udělat. To bude. No tak dřevo by se udělal spíš. Další? Ježíš, už fakt bylo. Dekat zoboni. To byla ta příjemná změna, to bych chtěl přiznat. Tak. Co dobré. Nevím, to bylo prostě problémy. Tak když to někde zboucháme do meček někdy. Nebět. Tak když se mne vždycky nějaký místo naspawne, teda naspawne. Na bivák a jdu se postavit. Teď vzpomnět těch zombíků. Což je teda hodně příjemná změna. No fakt, to. Pro další spoluci, teď daj. Pepichaná. Voda. Tam je hovno. Nic. Železo. Už mi budu nejvíc železa. To je dobře. Chci diamant. Máš dva. 20 taků. Diablku. Určitě. Si trošku věřím, co? Tak moc. Nebo to si věřím. Tak jo. S ním jo. Co? Ne. No já si pak se nekomuč baračku. Máš mít barák, jo. Nechme. Máš tam ten barák? Já to nebudu. To je frakce. Se pomáhá jen frakci. Už nebydlíš, ne? Co bych tam dělal?
To bude velký bojovák. Tak, počkejte, já to koupnu ještě tady. No. No vím, že to je tady takhle. A jakož to se speciál bude na 3 party, nebo chci udělat takové části. Příští se bude hodinová, potom už se pojedeme normálně v kolích, což znamená ty. Tak 20 minutovky, jak jsem normálně zvyklý. Takže já tady takhle položím ještě takové čestky. Ty se tady s vámi učím, děkuji, že jste podívali na to video. Pokud se to líbí, ty like, komentář nebo odběr. Pokud chcete podpořit můj odběr, pokud máte nějaký názor, jak by si měl postavit dům, něco takového, cokoliv chcete, tak mi tam ještě do komentářů, bude za to velmi vděčný. Mějte hezky, čau a uvidíme se u dalšího a asi dalšího speciálu. No, další části speciálu. Takže já teď nebudu začít stavět. Nezberu kde. Já teď stavět nebudu, ale si to nechám na vás. A zatím čus.